papíry, tohle to jako napravdu lidi, to je na hovno, podívejte. Beatles nejsou Slady, nejsou Plant, není. Tak už jenom tady hlasně. Není, ty se vidu jako debil. Robert Plant! No tak přesně takhle jsem zval. No, tak. Ani, no, ani, no nic. Je prostě napravdu se sami k hovnu. No, no. Tak se akrát uzveš. Dobrý, já tam mám přichystaný, jdeme za 16, jo? První hodině je pravda moje, ale pak už je to zase na vás, na býťácích, tedy na těch, kteří dorazili na zahradu být v tomhle hnusném počasí.